Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále, vítám vás po další době, už je to zase pár dní, co vyšlo poslední video, poslední video bylo s těma postavičkama, který nemá v podstatě žádný views, ale můžete se na něj jít podívat, je to minulý video, jako mě to bavilo, byla to sranda, já mám svý postavičky rád, tak jsem si řekl, že vám je ukážu, ale hej, to nikoho netrápí, dneska tady máme totiž další Julav, Julus, a.k.a. Ale ještě než se to pustíme, tak bych vám chtěl říct, že jsem se rozhodl posunout svý kradení nápadů ještě dál a založil jsem ten Reddit. Takže tady máte někde dole v popisku, bude můj Reddit, můžete tam dávat v podstatě cokoliv, pokud to nebude nějak jako, nemusí to být vyloženě jako věci týkající se mě, můžou tam být jako krátký srandy, který chcete, abych viděl, TikToky, který chcete, abych viděl, to je cokoliv, to znamená, že tam můžete posílat a společně se na ně podíváme. Takže dneska se společně podíváme na další You Laugh, You Lose, protože minulý díl, i když taky nemá žádný jako nesmyslný views, tak jsem se u toho docela bavil, docela mě to bavilo natáčet a i vy jste vypadali, že vás to nějakým způsobem baví, jenom jste tam peskovali, že musel jsi tam dávat ty srdíčka, jako tam má ten PewDiePie. Musel, ok? Sice jsem je tam nedal já, ale Krajles, ale museli tam být, jo? Já sám o sobě vtipnej nejsem, ani originální, takže jsme prostě museli to nějak udělat zajímavý, jo? Držte hubu, nechte mě bejt, tak se po něm seďte, vyčulujte si cecíčky, cheers, takhle se je vyčulo, abyste nebrečeli a dáme se do toho. Já vždycky obdivuju, že se s tom jako s tím někomu chce srát s těmhle videama. Jo, já vždycky si řeknu, tohle by byl dobrý nápad, ale nikdy to nedodělám, protože jsem vlastně fucking línej, ale nezasmál jsem se. Jdeme dál. What? Teď jsem prohrál. Best smoke trick I've learned so far. I can feel you, my man. Jo? Když jsem ještě kouřil normální cíga, než se ze mě stal Ikos ambasador, shameless plug, zaplatit, děkuju, tak se mi taky dost často dělalo špatně z cigár. Jo? Ty z vás nepochybuju, že někdo z mých kámošů kouká na tohle video, ale pokud někdo z nich kouká, tak ví, že dost často jsem měl cigár dost na kraji. Teď se mi to stává jenom, když vyhulím krabičku během pár hodin, jinak už ne, že Ikvos je live, kovy, pal. Boom. Aha, you're a cute one. Do you like squeaky toys? I feel you! můj bože, já už jsem to, jako tohle video viděl, ale... můj bože. It's penis in your anus. I'm gonna drink a big ass glass of Viagra. Scanning control. Manipulate scientific data. Take over blast control. World government. Shut down infrastructure. Ship everything to China. Just look at this person. Bylo asi nejvíc pointless video, ale OK. What up, bitch? You wanna suck my fucking dick? That's what I thought, little bitch, little penis, little penis, little pecker penis. That's what I thought. That's what I thought. That's what I thought, bitch. Jo. V pořádku, dětský. Viděl jsem Roubíře Ralfa novýho. Dobrý film. I'm a bike! Buzz, we missed the truck! We're not aiming for the truck! Já jsem myslel, že to bude nějaký jako 9-11 joke. Úplně jsem ho tam viděl, že jo. Ale nebyl taky dobrý. Prohrál!
Kurá kočka, jo, jí to tam patří a oni jí tam dají robokočku, taky bych z toho byl dost nesvůj. A naštvaný, kdyby mi sem dali robotlusťocha. Chápeš? Let's see what we'll learn today. How to make a sandwich. What? Get two slices of your favorite bread. Lubricate with your bestest spread. Then you get the filling, anything you're willing. What about onion? What about cress? Hashtag my life is meaningless. Oh, bože, já fakt jako prohrávám, ale jako člověk potřebuje štěstí, potřebuješ radost v životě, nemůžu být furt nasranej, teď to není zdravý pro srdce, chápeš? Pardon, co to smále holka. This is how you have a perfect orgasm. Oh, okay, schoolless girl. Nevím, proč ale tyhle ty jakoby střižený věci jsou vždycky vtipný. Vím, že tohle je určitě starý, ale ej, ej, ej! Furt je to vtipný. Občas ty jakoby dubbingy jsou dost jako off. A nebo i jako herecký výkon, jako koukám na Orange is the New Black a občas je to trošku jako mimo. You think the house is a mess, huh? I'll show you a fucking mess. Taky toho časná, když Kanča řekne, tady je bordel! A já si tak jako rozlídnu Travoltu, že... I don't see no bordel! I'm right. Proč? Kdo má čas tyhle věci dělat? Kdo si prostě řekne, ráno vstaneš, řekneš si, dneska se budu x desítek hodin sedát s animací na písničku. Tohle bude 9-11 mím, že jo? Ne. Jsem čekal crane flash. A ono nic. How do you keep your pants up when you're performing? It's incredible. Belt. Pásekem. Pásek je základ, jakoby já mám teďkon taky kalhoty dost jako povislý, ale moje nohy nevidíte, jestli mám nohy. Puff puff pes. When attacked, puffer fish release a neurotoxin. In high doses it can kill, but in small doses it has a narcotic effect. I like to make my time. I like to. Delfíni se sižejí rybou, jo? OK. Tohle byl velká, velká prohra. Mám rád Star Wars. Ještě doufám, že udělají podle starých her a knížek, chápete? Knights of the Old Republic a tak. Jakoby jednička, dvojka, ne to multiplayerový buzeranství. Furt bokem. teď jsem zrovna si našel fakt dobrý zvířátko, který bych si koupil. Super duper chameleona, ale oni jsou fakt jako vzácný.
ty, který ho chce, já samozřejmě, ne toho z pet centra. I don't want no pet center shit, ok? Pořádnýho chameleona, ale oni jsou fucking drahý a ohrožený. Víju. I hate my life! I'm retarded. Neměl bych se smát downům, ale... Někdy to prostě neudržíš, chápeš? The winter sale is now on at bathempire.com. This modern vanity unit... Start saving... OK, dočkal jsem se svýho 9-11 mýmu až na konci, ale koho to sere. To bude pro dnešní video všechno. Jestli tady na tom nebude žlutý dolar, tak už asi na ničem. Já vám děkuju, že jste se koukali. Nezapomeňte, pokud jsem ten Reddit založil, tak to bude první odkaz dole v popisku videa. Posílejte nějaký svoje vtipný obrázky, vtipný videa. Co vás napadne, mě v podstatě jakoby jedno, co tam skončí. Jenom ať to není moc dlouhý. Jo, já mám dost krátký retention time, že já jako neudržím pozornost minutu koukat na něco, plus koho by bavilo čumět na mě, jak minutu čumím na něco jinýho, chápete. To bude ode mě teda všechno, pokud je založený, první odkaz dole v popisku, pokud ne, tak dejte like na tohle video, přihlašte se k odběru, zazvoňte na zvoneček a uvidíme se u dalšího videa, jo? Čink čink.